si koupili čas, aby jsme zastavili ten největší průšvih, ale epidemii musíme zastavit testováním a důsledným trasováním. Rozumím tomu, co jste říkal. Říkáte, že lockdowny si kupujeme čas. Pane doktore Hostomský, kdyby počty nově nakažených klesaly tak rychle, jako to teď mezi týdně klesá, tak jsme zavření další dlouhé měsíce. Je to nastavení únosné podle vás? Já si myslím, že tady strašně záleží na tom, kdy se to testování a trasování nastaví. Ono to má největší význam na počátku epidemie. Máme zkušenosti od státu jako Nový Zéland, kde tam to jsou jednotky nebo desítky případů, pak to má smysl. U nás, my jsme na druhé straně extrému světově. Já bych to všechno rád držel v tom celosvětovém kontextu. U nás je vrchol epidemie, kde vlastně je to tak nepřehledné, že teďka začínat testování a trasování a doufat, že tu epidemii nějakým způsobem skrotíme, je podle mě bláhové, ale budiš, samozřejmě já jsem, byl, já jsem nemoc prodělal, mám ochranné protilátky, dokonce jsem se tady na vrátnici chtěl prokázat, že nemám jenom ty imunoglobuliny G, ale i ty A, které normálně z vakcinace nemáte, to znamená ty slizniční. Přesto se musel prodělat test, byla to firma Abbott, antigenní test. U nás na ústavu se skoro okolnosti teďka s sousem testovalo jak ty testy jsou přesné a jsou tam obrovské rozdíly budíš, ale musel jsem si tím projít. Vyšla mi jedn, jeden proužek, takže jsem takzvaně negativní, ale jinými slovy, že tady to máme tak strašně sešňrované, že se vůbec nerespektuje, že ta epidemie se musí nějakým způsobem rozvinout a ona klesne. On, ono prostě ve světě se to tak děje, a j, já si myslím, že o boží, je to. velice... Promořování, rozumím tomu no, správně. Ne, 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 ne. Pro... Já si myslím, že naprostým vykoupením z této naší kalvárie jsou ty vakcíny. To je ty vždycky prezentuje jako triumf vědy a ty jsou, ty jsou, na základě klinických studií, máte jasné důkazy. V Evropské unii jsou schválené čtyři vakcíny, Johnson Johnson, ta byla ta poslední. To je obrovský, obrovská zbraň proti té epidemii, tak si myslím, že u nás už dokonce vidíme v té první kategorii 80 plus a už bylo řečeno něco o těch zdravotnících. To je fantasticky, že 80% zdravotníků je očkovaných. Ukazuje se, že je stále méně a méně nákaz u těch 80 Počet úmrtí klesá. To znamená, přesně vakcíny jsou neuvěřitelným příkladem toho, jak věda může do toho zasáhnout a velice pozitivně. Tak